O několik ryb přicházíme v řasách. Řasy sice nesahají až pod hladinu, ale někde jsou i 4 metry vysoké. Ryba je tak při zvedání z hloubky nemůže minout. Dá se jim vyhnout jenom zdoláváním ze člunu. Pro další rybu tedy Radek s Milanem jedou. Vůbec nevadí, že zrovna panuje větrnější počasí. Milanovi výkřiky Parma Comiso nám byly dostatečným motorem. I přes rychlý nájezd nad rybu se nám ryba do traf několikrát dostává. Z některých záběrů je jasně zřejmé, že se Milan musel do blanku prutu opírat opravdu řádně. Když se na hladině objevuje další kapr, je z toho ještě větší zklamání. Je jisté, že bude nutné přitvrdit. Nevíme zatím, jak moc velká sousta dovede Parma Comiso pozřít, ale víme, že nemáme jinou možnost, než chytat na minimálně 2 velké koule nebo pelety a prodloužit vlasy na montážích, což okamžitě děláme. Křik. Závozu 200 metrů. Krásná říční ryba. Jde zpátky. Z kalichu hořkosti s malými kapry se samozřejmě musel několikrát napít i Václav. Jeho jediným štěstím bylo, že chytal na místě nejblíže ke břehu a se zdolávačkami ani vyvážkami neměl tolik práce. Doufali jsme, že časem najede Comiso a svým údajně agresivnějším chováním kapry z krmných míst vytlačí a také jsme si už zakázali krmit partiklem. Tady chytáme. Následující jízda byla úplně jiná. Ryba nejdřív nástrahu nesměle popotáhla, pak šel swinger do padáku a nakonec se ryba dala do zběsilé jízdy. Jak jsme později zjistili, jedná se o klasický záběr od španělské Parmy. Tohle je první Parma výpravy. Druh Microcalamus. Krásná bojovná ryba. Že přijdu větší. Parma nám rozzářila tváře a ukázala, že jsme na správné cestě. Vysněná Parma Comiso to ještě nebyla. Jednalo se, jak už Milan zmínil, o menší sestřičku Comisa. Luciobarbus microcephalus, česky Parmu drobnohlavou. Tato méně známá Parma se dorůstá pouze 12 kg a je rozšířena v západní polovině Španělska a Portugalska. Zavlečena byla i do Maroka. Španělsko je vůbec zemí parmám zaslíbenou, možná nejlepší na světě. Žije jich tu dalších minimálně 8 endemitických druhů, z nichž bychom měli vyzdvihnout parmu jukarskou, též zvanou valencijská nebo latinsky guajiraonis, žijící ve východní části Španělska. Může mít i 10 kg. Stejné hmotnosti se dorůstá parma obecná portugalská. Luciobarbus bocagei.
46 cm. To je jak mi ubírá, ne? Tak 7, no. Další zajímavou rybou je oranžovo-černá andaluská parmička Sklaterova, zvaná též Gypsy, cikán. Žije na jich od pohoří Sierra Morena, například v povodí řeky Guadalquivir, a patří spolu s dalšími druhy mezi menší parmy. Parmy mezi sebou vytvářejí i hodně hybridů. Potom se ale povedl ten správný druh parmy. Tak tohle je první ulovený komizo ve španělských vodách. Možná první Čech, který ulovil komizo. Dva a půl kila. Komizo Radkovi zabralo na dvě kuličky boilies o průměru 22 mm. Nedosahovala zatím vysněných rozměrů, ale nepatřila také k parmám nejmenším. Při pouštění nezbývalo než doufat, že to nebyla poslední parma naší výpravy. Záhy naštěstí vstoupil do hry Václav s komizem, které už patřilo velikostně mezi ty lepší. Záběr přišel vznitřku zátoky na montáž umístěnou na hraně koryta, kde hloubka spadala ze 4 do 7 metrů. Potvrdila pověst tvrdě bojující ryby. Minimálně na úrovni o 10 cm většího kapra. Brzda navijáku si často zaspívala svoji veselou píseň. Všimněte si zvláštního tvaru tlamy komiza. Tlama je podlouhlá a zúžená. Pod určitým úhlem připomíná štiku. Místní ji proto přezdívají štičí parma. Neřeknou ji jinak než Lucio. Příbuznost štice má i ve svém latinském názvu. Ten zní Lucio Barbus Comiso. Blízké jsou si i svým chováním. Komizo je mnohem agresivnější a dravější než naše parma obecná. Má tmavší ploutve a výraznější postranní čáru a řitní ploutev. Španělé ji často loví i přívlačí a na mušku. Václavova štičí parma na nás zapůsobila do té míry, že jsme věděli, že i kdybychom další parmu nechytili, budeme se jednou vracet domů spokojeni. Přirozeně jsme věřili, že si spokojenost ještě zvýšíme. Takovou rybu už bylo samozřejmě potřeba pořádně nafotit.
pod určitým úhlem za určitých světelných podmínek si můžeme potvrdit platnost další přezdívky iberijské Parmy. Říká se jí Zlaté komizo. Kromě parem a zatím malých kaprů nám na montáže skákaly i jiné druhy ryb, jako je třeba tento karas stříbřitý. Monster karas. Karas Iberia. Karasů nad 40 cm jsme tu vytáhli hned několik. Karasy obecné žádné. V krátkých pauzách mezi záběry jsme se věnovali i přívlači. Byl by hřích to neudělat, protože přehrada Ciara je stejně jako její nedalecí přehradní sourozenci Garcia Sola a Orellana vyhlášena hlavně lovem dravců. Španělé přijali introdukovaného blackbase za svého a intenzivně se věnují jeho lovu. Blackoshovi se zase na oplátku ve španělských vodách velmi daří. Na těchto třech přehradách se mu dokonce daří ještě o něco lépe. Dorůstá tu do větších velikostí než třeba na Ebru. V dostupnějších částech přehrady, než byla ta naše, můžete potkat speciální basové lodě. My jsme blackbase pronásledovali s gumovými nástrahami a woblery ze břehu, zabrodění na hraně i ze člunu. Naše zátoka plná potopených mangrovů byla k jeho lovu jako stvořená. Blacky nám často zalovil i přímo mezi pruty. Okounky jsme lovili i na živé rybičky vyvěšené pod prutem. Metodu jsme okoukali od místních borců. Všechny přehrady jsou mimochodem vyhlášené i obrovskými štikami. Stačí si prohlédnout pár videí na YouTube, kde na všech přehradách vidíte Španěly s primitivní vláčkařskou výbavou, jak se dopotácí k vodě a po chvíli z ní smíkají po skalách nebo písku trofejní štiku. Nejdříve ovšem bylo potřeba k lovu blackbassu rybičky nachytat. Pohled na hladinu plnou hemžících se ouklejí naznačoval, že by to nemělo být tak složité. Ale bude to tak ve skutečnosti? Nalovené oukleje jsme hodlali využít také i k nočnímu pokusu o lov candátů a sumečků amerických. Ty vole, nesklamal do kamery, nesklamal! Tíha zodpovědnosti mě donutila. Tak to byla více než bravurní práce. Myslím si, že máme nabito. Pojď je tam. Ty vole, tak to byl tak tohle. Mnoho ryb se nám stále vyřezávalo v řasách, ani háčky na silném drátu nebyly řešením. K další parmě se ale záplavou kaprů dostal Milan. Komizo, poneberete mi ho nikdo? Tak kluci, to samý, co jsem měl předtím naproti, byla to samý. Takže fungují pelety. Všimněte si, že pelety má Milan naproti nastraženy dokonce tři a nejedná se o malé průměry. Nový osoba v komizu. Čtvrtá parma. A peletky. Krásná rybka. Jednoho krásného podvečera se opět udála akce na Milanově prutě. Milan byl od počátku přesvědčen, že má na prutě zlo. Souboj byl tedy plný emocí. Vychutnejte si ho s námi. Je krásná ryba. To je
Václava. Mám buď naproti mu bedyka nebo kus trávy, ale myslím, že to je obrovská ryba. Ne, už vidím, jak vaří. Na kucí. Na peletu. Jo. Ale vypadá, že jste malý, jak je to za trenky normálně. Ne, už je tak chlapy. Tohle je strašná ryba. Je to nahoře si něco pocit. Ne, kamaráde, tak tohle mu pojď. Když to bylo tamhle vidět. Tak snad to koupěj. Připrav ten podběrák. Připrav podběrák, prosím tě. Tak první trošku do vody, ať ti neříznu od břeh. Václav, já jít sem nenavedu, prosím tě. Jo, já si sem dával ponožky, prosím, uklidni se. Nádherný kapr. Kapr myslíš, jo? Jestli to je Parma, tak máš španělský rekord. A možná osobák. Možná osobáček. A to je takový... Fish skin. Na tu dálku? Tak chlapi, to je strašná. Ale osobáči možná, myslím. Jo! Chlapi, osobáky na břehu.